Dneska já zdravím u dalšího videa. Dneska si zahrál Stumble Guys. A teďka jsme tady Deniskou, mám Segou a to se vám vybude koukat. Nevím, jestli teď poslyšíte, ale dáme, slyšíte? Asi jo. Dneska si zaměříme takhle. Turbo Blockdash. A první, co uděláme, je, že si dáme kolečko. Respawn. Kolečko. A vy jste styky. Nevadí, tak to gemu je dobrý. Takže já sbírám gemy, mám 355 gemů. Tati. A to nechci. Ale to jdeme zahrát. No, sice teď skoro slyšíte moji ségru, Denisku, ale že to je teďka není, ale aspoň si zahráme. Stumble Guys. Ale to si budeme hrát a uvidíme, ještě bude nějaký souboj. Se mnou možná. To je ten poslední round, třetí round. A pokud jste se ptali, proč mám panu, tak je to z toho důvodu, že nevím, přijde mi docela dobrá. Že jsem s ní vyhrál, to S Stumble Out S
jsem s tím vyhrál. Takže jako toto ji používám. Pasuji za hodně dobrou. Za hodně dobrý skin. Takže nevadí, nebo kousíček, ale co, já vám to střihnu a zatím střihnu, protože vás šo teďka nestřihnu. Klenu. Mám to zatím tady střihnu. No, teď se vám to všechno střihnu a můžeme na chvíli se hrát. Jedno kolo si dáme a teď to máme ještě čas. A to. Kdybyste se ptali, proč se to je za zvuk, tak nevím. Prostě to nějaký, myslím, že to je to na to pení, ale teď nevím. No, ztrácím. No, takhle je. No, ještě si dáme jednu. Hele. Možná pokud tady bude 100 nebo 50 lajků na této videu, tak otevřu tohle a tohle. Tak otevřu. Třeba tohle otevřu. Tohle otevřu. Pokud tady to bude 50 lajků na této videu. Zatím akorát sem dáme nějaký jako taky to free spin za reklamu. Určitě nám tam padne nic, máme takový gemy, ale pokud speciálka, tak jako určitě to bude dobrý. Jako já za nic, jako když mi padne, tak to bude hustý, ale určitě mi nepadne, protože to je záslost. Nebo tak 2,5%. Ale určitě tam nepadne. Duplicate a ještě si dáme. Já to se vystřihnu. Tak. Teď se vám to třeba, kvůli tomu, že to byla trošku dlouhá reklama. Co tam padne? Tohle. A dobře. A to máš všechno dobře. Ještě si tady dáme pár. Tohle. Podívejte, co nám to padne. Já všechno mám hotový, kromě ty mýtiky, ale tak to ještě udělat.
to. Stačí ještě 70. Budu muset těch tokenů na to Backman Arcade. Myšel Backman Arcade. Uj. A já to střehnu. Tak už to tady pouštím. Počkej, škoda, jo, tak rád. Ale co, to máme 200, já tak ještě jedno, to se vám to střehnu. No, to už to točíme. Tak doufám, že to něco dobrý vypadne. Ale nevadí, to nový skin. Tak co? Já myslím, že tohle to bude všechno pro toto video. Hlavně sdílejte video kamarádům. Hlavně dávajte lajky, odběry, komentáře. Sdílejte video a začít. Čau!